Podruhé v letošním roce vedla naše cesta na západní Slovensko. Do konferenčního a wellness rezortu v obci Vršatské Podhradě na úpatí Bílých Karpat, kam nás pozvala velkoobchodní společnost Baltire. A nejen nás, ale také na 80 obchodních partnerů z Česka, Slovenska i z dalších zemí, v nichž Baltire podniká. Společnost dodává převážně pneumatiky pro komerční použití, z nichž největší podíl připadá na segmenty agro, forestry, industrial a nákladní. Díky přímým obchodním vztahům s řadou výrobců po celém světě se slovenské společnosti daří dosahovat zajímavých obchodních podmínek, z nichž profitují její partneři. Ti se také mohou spoléhat na průhlednou obchodní politiku, která striktně vylučuje spolupráci s koncovými zákazníky. Během prohlídky skladového areálu v obci Beluša se nejvyšší výkonný zástupce společnosti Michal Martinák rozhovořil o různých zajímavých aspektech sortimentu, kterým se zabývá, včetně velmi specifických segmentů, které si vyžadují expertní přístup. To sa na chvíľočku len pristavím, tu sme sa bavili aj minule s kolegami, čo sa týka MT pneumatík. Nie terénnych, ale proste čisto MT, kde klientami sú polovníci, elektrikári, ľudia, čo žijú v horách a tak ďalej. My sme sa na to začali sústreďovať niekedy okolo 15 rokov dozadu viacej. Dneska sa vozia po kamionoch a v podstate máme to naložené aj vonku pred sezónou, pretože tam to ide geometrickou radou hore. My sme naozaj pre túto sezónu nemali kde napchať donútra, pretože sa objednávalo veľké množstva. Robíme s Konforzerom, teda samozrejme aj s inými firmami, ale opäť ten Konforzer nám dneska robí veci, čo nikto iný v teréne nedokáže. Sú tam vločky, teda 3PMSF, je tam DZN, napríklad tá 3000, ja ju jazdím, odkedy sme ju objavili. Je to výhoda, že vás to odveze do terénu a na diaľnici môžete ísť 130, 140, 150 bez toho, aby mal človek pocit, že teda vyletí z cesty. To je taký dobrý univerzálny. Potom máme špeciály, to je v CST Maxis. Tam máme aj tie diagonálne s podtlakmi a s týmito všetkými vecami. Spolupráce s výrobci jde někdy tak daleko, že továrny vyrábějí a dodávají pro Baltire specifické rozměry a dezény, které se již na trhu nevyskytují, nebo jen velmi zřídka. I to dává slovenské společnosti, která podniká i na dalších zahraničních trzích, konkurenční výhodu. Dobre, tak tu nakoniec vidíte tí F200 jednotky, nie sú síce ruské, ale sú to F200 jednotky a výhoda je tá, že na rozdiel od veľkej fabriky, od zadania, my sme schopní vlastne do 3-4 mesiacov vyrábať dezen alebo pneumatiku. Ja si myslím, že je to výhoda, pretože tých starých rozmerov je stále hodne. Napríklad 11 nekonečné, však to viete každý z vás. Nám už pred 10 rokmi vývojári hovorili, to už nikto nebude mať a teraz zase všetci navyťahovali dohovor Tatrovky. A proste 11 ide stále, UNCčko ide stále, sprosté nivy, diagonálne, ľudia sa toho nevedia nabažiť, nikto nevie prečo, takže takéto gumy sa ťahajú z tej Ázie. Dealerské setkání se společností Baltire mělo ještě jedno důležité téma, a to oznámení nové výhradní spolupráce se značkou Leao, patřící do skupiny Linglong. Značku a její produkci podrobně představil zástupce oddělení pro výzkum a vývoj Branislav Brehovský. Celé akce se též účastnila obchodní ředitelka z centrály Linglong Lisa Zhao. 002 091. Máme takého, alebo ušiel? Čakáme 10 sekúnd, bacha. Nič? Doma? Estonci. Dobre, máte smolu zahraničných hostia? Nabitý celodenní program zakončil společenský večer s kultovní hudbou 60. let
a také s losováním vstupenek na zápasy fotbalových klubů Chelsea a Real Madrid, které Linglong sponzoruje. Článek o akci si též můžete přečíst v červnovém čísle Pneu Revue.